humor. Humor je základní šťáva tělesná. Komično je vlastnost jevů zbuzujících smích. Humor příští z noetických protikladů iluze a skutečnosti. Humoristé mají znamenitý význam kulturní jako veleúčinní šiřitelé humanity. F.X. Šalda. Tato křeč plic a obličejových svalů je účinkem nepředvídaného a naprosto jasného poznání naší převahy nad jiným člověkem. Hobbes. Thomas Hobbes. Čti Hobbes. To byl takový filozof. Neříkej Hobbes, dokud nepřeskočil jsi. Kdo my dva jsme? Kdo vy jste? Nejmenuji se. Jsem nikdo. Jsem hůř než nikdo. Jsem filmová postava. Já taky nejsem nic ze života. Jsme tedy jaksi nositelé myšlenky. Jsme celkem nazí a dá se na nás cokoliv obléknout. Nejsme z tohoto světa. Máme svůj vlastní. Filmový? Ano. Nedá se nám nic vytýkat. Například odtrženost od života. Ano. Jsme krásně nezodpovědní. Můžeme, co chceme. Jsme vymýšlení, což je ideální důvod. Nedá se říci, že mluvíme za někoho nebo proti někomu. Můžeme se obrnit proti všemu. I proti kritice. Máme prostě všechny podmínky diskutovat, vyměňovat si názory a něco říct. Dokonce třeba se i dohodnout. Máme libovolný charakter. Můžeme mluvit z jakékoliv pozice. Filmová postava může všecko, co myšlenka vyžaduje. Ano. A myšlenka vyžaduje pídit se po humoru. A to musíme mluvit z jakékoliv pozice. Pohledneme na humor, dokonce z mnoha zorných úhlů najednou. Střihněte to. Opakem humoru je nuda. Vy jste tohle blbě ustřih. Pardon. Ale začal jste to dobře. Jak jste to řekl? Že opakem humoru je nuda. No, přesně to není, ale pomůže nám to. Chceme-li poznat, co je krásné, musí nám být jasné, co je ošklivé. To je jasné, ne? Objasněme si tedy, co je nuda. Vemte si takovou kočku. Dejte pokoj. Taková kočka, to je pro mě stělesnění nudy. Pro mě ne. Kočka se nenudí. Kočka se taky nesměje. Kočka totiž nemyslí, proto se nemůže nudit. Nudit se může jenom člověk. Taková slečna například, ta se nudit může, protože myslí. Jenže tahle slečna se nudí, tak asi moc nemyslí. Ano, ale ta slečna myslet může, kdežto kočka ne. Vidíte, teď se usmála. No to byl jenom takový slabý projev života. To jste řekl krásně. Úsměv je projev života. A co je nuda? Nemoc. Choroba. Nehoupejte mě. Ne, já mluvím vážně. Podívejte se kolem sebe, jsem všude nudistů. Hele, já na to nemám žaludek. Ale já nemyslím nahatý nudisty. Já myslím lidi, kteří se nudí. Žertuju, to je film o humoru. Co na to vaše houpání, že nemám žaludek? Jdu a natočím pro tenhle film krátkou vložku o nudě. Tak tohle bych nefilmoval, to byste pletl nudu s odpočinkem. Máte pravdu, kdo odpočívá, nemusí se ještě nudit. Ale kdo se nudí, nudí se třeba i když něco dělá. Pane, nudit se můžete i při sportu, příkladně. Přesně tak, člověk se může nudit dokonce i při práci. Znám takové pády. Nudit se může třeba pomíník, zbavený představy štěstí a radosti.
Tak, tak, tak. Nuda to není nečinnost. Nuda je život zbavený fantazie a jakýchkoliv zájmů. Zabít či nebýt. Zabít nudu. To je to, oč tu běží. Zda je to ducha důstojnější trpět a snášet otravu nudy? Či proti moři zívání se chopit zbraní? Ptali se lidé už od pradávna. Ano, lidé začali vymýšlet zbraně proti nudě. Karty, kolotoče, tobogány, střelnice, film, panečku, film. Ten začal potírat nudu ve velkém, než začal sám nudit. A co teprve býčí zápasy, kohoutí zápasy, řecko-římské zápasy. I ta němá tvář musela zasáhnout do boje proti nudě. Sadím se, že i sám Zoro Mstitel nebo tři mušketýři přišli na svět, aby vyháněli nudu. Jenže ono se to řekne, šermujte třeba a přestanete se nudit. Ano, za chvíli je to nuda, pořád šermovat. A právě. Prochlatě padá omítka. Jako nejlepší zbraň proti nudě se osvědčil smích a humor. Nudíte se, rozesmíjí vás a je po nudě. Přestaňte, to je humor tohle. Šimrat kolegu pod paží. Humor ne, ale legrace to je. A když vám takhle ucuknu židlí, to je humor, že? To teda je humor, ale značně primitivní. Značně blbej humor to je. Ale potvrzuje to definici o humoru. Že je to náhle, nepředvídané a naprosto jasné poznání naší převahy nad jiným člověkem. Jo, to řekl ten. Jo, hops, a nedupejte mi tady, nebo pocítím převahu nad vámi, že račte víc svok. Na zdraví. Vidíte, na tomhle principu se zakládá mnoho příkladů humoru. Dokonce klasické příklady. No, klasické, tedy příklady ze středověku nemůžeme uvádět, takže bychom vzali něco z pravěku, tedy z pravěku filmu. Humor ve starých němých filmech není příliš složitý. Koukám. Jeden ukradne auto, druhý je napálen a vy se smějete, protože si myslíte, že vám se tohle nemůže stát. Pocit převahy máte, i když vidíte, jak se někdo chová bláznivě. Nebo když se někdo tváří vznešeně na chatrném vehiklu. Ohromná švanda bývala kdysi takzvaná dortová scéna. Je taková tvrdší legrace, ovšem neubližuje. Kdyby měl divák dojem, že někdo doopravdy trpí, bylo by rázem po legraci. Mně přitom zase napadá, jak je tahle komika přesně vypočítaná. Promyšlená akce, přesná reakce, dokonalá matematika humoru. Groteska, to je určitý druh humoru, to se nedá popřít. Proč by se to mělo popřít? Neříkám, že by se to mělo popřít, jenomže humor je něco víc než komika. Ale k tomu ještě dojde. Groteska, i když stará, tak to je mistrovství komiky. A správně jste podotkl, dík vaší inteligenci, že je to plus matematika. Sledujete mě? Je jistě. Já bych vám teď ukázal, že metody němé grotesky můžeme klidně přenést i do současnosti. Co vy osobně, který humor vás inspiruje? No, tedy já bych především kladl důraz na jeden pramen humoru. A to je tradice staré němé grotesky. Takový Buster Keaton, Chaplin, Laurel Hardy, to je mě velmi blízké.
To znamená, že tento humor, myslíš, je aplikovatelný i dnes? Ano, ano, já myslím, že ano. Já myslím, že svébytnost humoru u této americké staré němé grotesky, její, řekl bych, dynamická, všeplatná a vždy platná, jaksi umělecká soucnost. Tak, velmi správně. To znamená, že máte rádi tento druh? Ovšem, ovšem, já ho uznávám, já ho vyznávám, já ho... Nejenom, že to uznávám, nejenom, že si toho vážím, já to miluji. No. Opravdu, já to miluji. To znamená, že máte pro tento druh humoru smysl? Já doufám, že... Nepředpoklad. Musíte se... Já bych zdůraznil jinou složku této věci, a sice mravní složku věci. Ano. Mně imponuje na tom, že člověk tu je nucen mít odvahu riskovat a zaplatit za takový šprýmeček eventuálně svou vlastní důstojností. Co kdybychom raději diskutovali o dramatu? Vidíte, diskutujeme o dramatu. Já bych taky raději o dramatu. Drama má zákony, má náležitosti. Je o něm literatura, ale humor, ha. Ale příkladu o humoru je, jak vidím, jak napůl vidím, dost. Že? Jenže, a teď jsme u toho, komika, to není humor, víte? Komikata vás rozesměje a dost. Osvobození od rozumu, tomu říká Charles Renouvier, když teda nerad cituji. On pro citáty musí být cit. Komika, která chce jenom rozesmát, je, ta má prostředku, je. Smyslem komiky smyslnost? Vím, kam míříte. Zařaďme raději něco střeštěnosti. Mám na mysli komiku, která se příliš nezatěžuje logikou. A to je ta komika, o které vážní občané říkají, že to je taková blbina, ale sami se tomu smějí na celé kolo. No, ona, to nemusí být taková blbina. Tady se jen záměrně opouští běžná logika a vytváří se nová, groteska. To je ovšem směšné, ale jaksi neskutečné. Absurdní. Snad proto je to směšné. Podívejte se, komické může být i něco, co je eventuálně možné, ale prostě nečekané, překvapivé. Tak bych si to šel zaostřit, ten biograf. Podívejte, přivázat si auto k posteli, aby vám ho neukradli, to je eventuálně možné. Ovšem, nedělává se to. Je to tedy směšné. Že vás potom zloději vytáhnou i z postelí z hotelu, to je celkem logické. I když je ta logika groteskní, tedy taky směšná.
Že vás v takové situaci začnou honit policajti, to je dokonce úplně přirozené. Ale taky je to směšné, protože se na plátně vážní lidé, dokonce v uniformách, zapletou do nečekaného a vlastně nesmyslného, absurdního děje. Například také bizarní situace. Ta vznikne velice jednoduše. To se vezme velký auták a malý auták a bizarní situace se vám rozvine úplně automaticky. Všimněme si taky, že groteska pracuje s čistými charaktery. Čisté zlo, čisté dobro, čistá hloupost, čistá spravedlnost. Nic polovičatého. Přidáte k tomu záměnu, náhodu, omyl, překvapivou poentu a máte pohromadě prvky grotesky, se kterými můžete libovolně pracovat. Celou řadu komických variací můžete z takových součástek sestavit. To vraťte zpátky a udělejte s tím něco jiného. Prosím, začneme znova. Takových variací vám sestavím, kolik chcete. Vy komického účinu můžete dosáhnout dokonce technickými prostředky. Podívejte. V tuhle hodinu se na Václavském náměstí neděje nic zvláštního. Ale stačí trochu zrychlit obraz a hned je to veselější. Film je vůbec zvláštní případ. Někdy může působit směšně jenom tím, že zestárne. Se stává směšným všechno, co vyjde z módy. Pojďte pryč. Ano, vraťme se k teorii humoru. Podívejte, co je tady kněh. Samý filozofové se zlatou ořízkou. Aristoteles, Platon, Sokrates, Theodor Lips, Hobbes, Bergson, Sanhá,
Sigmund Freud, Kant, Schopenhauer, Černiševský, Marx, Puškin, Čapek, Šalda, ti všichni se zabývali teorií humoru. To jste všechno přečet? Jo, chvídím se po definici humoru. A čeho jste se dopídil? Vím, že nic nevím. Sokrates. Tak to máme dobrý s tímhle filmem. Nechcete si cvaknout bole hlavu? Kdybyste mě ale otrávil, co pak to nechápete? V téhle větě je podstata humoru. Vím, že nic nevím. Když to řeknete vy, tak to nic neznamená. Ale když to řekne tak chytrý pán, jako byl Sokrates, tak je v tom vtip i vážnost. A to je humor, vážený kolego nositeli myšlenky. Dokonce nejvyšší forma humoru, kterým Sokrates míří sám na sebe. No tak to bychom tedy měli Sokrate a co ti ostatní? V tomhle jsou skoro všichni zajedno. Co to děláte? Přenáším teorii do praxe. Správně. Teorie praví, vážnost skrytá v žertu je humor. Ano, takový král Lávra. Král je vážná věc. Že má oslí uši, to je směšná věc. Že má kata, aby to utajil, to je dokonce hrozná věc. Jenže ono se to neutají. A králův majestát se znicotní. A to je podstata humoru v praxi. Ze směšněním odhalovat pravdu. Už rozumím. Takový král je třeba kruťas. To je vážné pozadí. Každou chvíli někoho setne a podaní se třesou. A když se takový král znicotní, podaní se taky třesou, ale smíchy. Vida humor jako projev svobody. A když třeba ten samý král provede totéž, jenom se přitom jináč zachová, podaní se... Sice taky třesou smíchy, ale i s králem. Jak si je ten smích zblížil? Hele, to je veselá kopa, ten náš král, on se směje s námi. A nikdo nevěří, že by to byl kruťas, má přece smysl pro humor. Kdo se sám sobě neumí vysmát, není jistě z nejlepších. To řekl Goethe. Jenže mi tady pořád, kdo co řekl, sama pouška a výroky. Máte pravdu. Tady Benedetto Croce říká, že všechny definice komičnosti jsou sami o sobě směšné. A Theodor Lips říká o humoru, že je to zvláštní cit, který nemůžeme nikomu popsat, kdo ho nezná. A který není třeba popisovat tomu, kdo ho zná. Tak vidíte. A my se pořád snažíme humor rozstřídit a zařadit do všelijakých šuplíčků. Není to vlastně takové donkichotovské počínání? Donkichotovské počínání, to je správný výraz. Soudruzi, neviděli jste Rozinantu? To je dáma? Ne, to je kůň. Tak promiňte. Kdo to byl? Ale taková smutná postava z literatury. Má snad něco proti větrným mlýnům. Směšná postava. Směšná a přitom tragická. Proto se z něho stala jedna z největších postav světového humoru. Děkuji. Kde jsme to přestali? Že je to takové donkichotovské počínání přenášet tohle do praxe. Zvláště, když ta praxe tady existuje. Humor přece je. I když se filozofové nemohou dohodnout, co to je. Některý filozof možná ani za to nemůže, že je filozof.
Blbost. Každej za to může. Je tuž na Bělé. Na Bělehrad? Dokumenten. Vaši dokument. Já tady vidím, vidět sedět, nicht fahren, sedět, pít, furt pít, purs. Nemám, miláčku. Panové lejtnant Lukáš, regiment numero 91. Je vzal s sebou a já zůstal tady na nádraží. Was ist das Wort, miláček? Miláček? Das ist wie Herr Feldwebel. Už jednou jsem vám řekl, že povinností každého pořádného rakouského vojína je. Co? Víte, taky to nevíte. Ale já to náhodou vím. Jest padnouti na poli cti a slávy zároveň, pokud možno. To plátíte! Vždyť jsou tady lidi! Můžu vás vítat, v čem je velikost humoru? Humor je vlastně vážná věc. A tak nějak osvobozuje. Zvláště ve vážných dobách. Ano, vemte si třeba rok 1938. Jestli by se nemělo říkat něco aktuálního, já myslím. Na tomto místě myslíte, že by se hodila břitká satyra? No právě zde dva intelektuální klaunové by si měli pohazovat i neviditelným míčkem abstraktních představ. Chápu. To bývá v kritikách, víte? A jejich satirické šlehy by měly dopadat hlava, nehlava. To by bylo báječné, kdyby tohle bylo možné. Když ono je to těžký, nemůžete dobře mluvit, o čem vás napadne, víte? Protože nesmí se to přece jenom. No protože poměry se konsolidují směrem k nule, řekl bych. Budete mluvit a řeknete něco o tamtěch a tamty druhý, co, ale to nejde. To neříkejte, protože už si to může někdo na sebe vzít a budou v tom ty třetí a to, to je nebezpečný tohle. Protože jsou na světě země a těch je moc, o těch nebudu mluvit, kde se nesmí nic mluvit. No a zase ty druhý země? No tam se smí něco mluvit, to musím říct, no, tam se něco taky, smí. Ty taky nemenujte, protože ty by si zase stěžovali, říkali by, jak to, že u nás se smí mluvit, u nás se taky nesmí nic. No u nás je pořádek, dovolte, u nás se nic nesmí. Snad bude nejlíp, když se utečeme k podobenství, neboli, no k Bibli. K Bibli, víte, já nevím, Bible přece jenom Bible. No, Bible je přeci základ veškeré kultury. No právě. No zase já vím, budou říkat, že si střílíme z kultury. No já vám něco povím, ono je pořád lepší si střílet z kultury, než střílet do kultury. Tohle to měl vědět neboštík Škoda a mohla být v Plzni velikánská tiskárna na Bible. No snad, ať si pan kapelník najde Samuelovu knihu ve Starém zákoně, ne? Ano, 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 to bude nejlépe. Lidi na lidi jsou jako saně, člověk na člověka jako kat. Podívejte se na ně, musíte naříkat. Obrdopiti mužíka mydlí, domnívaje se, že vyhraje. Klidně seďme na židli, čtěme Bibli, tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, jak na žida přišla veliká bída, jak ti bídní filištíni válku vesne byli líní, až potkali Davida. David šel do války, volky nevolky, z velké dálky nesl bratrům homolky, pochodu se cvičil v hodu, dal si pro strejčka příhodu, tři šutry do tobolky. Hej, hej, kam se valej, takhle Goliáš ho provokuje, David slušně salutuje. Když mu ale obr plivnul do očí, David se otočí, prakem natočí. Když začínáš, no tak tu máš, byl si velký, já měl kuráž, a jakej byl Goliáš.
těžkého. Vidíte, a pořád je ještě dost divných lidí, kteří nemají ten dojem. Mají dojem, že je humor nějaké méně cenné uměníčko. Nebo dokonce podezřelé uměníčko, protože se netváří dost vážně. A dokonce si to někdy myslí sami tvůrci humoru. Proto je jich tak málo. Proto jich jako šafrán. Proto se některým říká vzácní koření. To matete pojmy. Smíchu se říká vzácné koření. A tak by se mělo starat, aby bylo víc koření, protože lid se chce smát. Ale vidíte, jak lid hodnotí. Prázdné komice říká sranda. Ale humoru si váží. Já se bojím. Ticho. Teď odříkám formu. Mocnosti zlé a všude přítomné. Odstupte v tuto chvíli. Narušte ženská. Prosím, já hlásím, že se bojím taky. No správně, správně, to já právě potřebuji, abyste se bál. Narušte nám, znovu. Mocnosti zlé. Ženské červe! Uhodila tvoje poslední! Hodina! Tety, dej sem duši chlapebina, tety. Vrací se ho zeptej, jestli umí mariáře. A pořád. Dělej. No jo. Duši sem dej, chlapebina! Budlíky, budlíky, budlíky! Jen mi na ní šáhni, ty mezuláne chlupatá. Budlíky, budlíky, budlíky. On se nebojí. Tu máš. A je. Děkuji. Tak. Zajda. Nic! To není pro psa. To je namazaný máslem. Jdeš pryč! Jakože je nebe nade mnou, půjdu do toho kostela. Prostý lid bude mít velikou radost, až spatří vaši výsost. No vidíš, už kvůli tomu musím. A potom já nemohu nejít. Ten biskup bude o mně hovořit zkazatelně. A dobře, já jsem to s tím smluvil. A bude vykládat o zásluhách, za které jsem dostal metal. Teď já nevím, zač to je. Taky máš rád, když se o tobě dobře hovoří. Ty přineseš ty šaty, ty nové šaty, co mám, ale střevice staré, vyšlápnuté. A podívej se na punčoky, jestli neutíká oko. Půjdeme do kostela. Do kostela, milosti. Ale doktor Pineda zakázal vaši výsosti. Ale jdi, prosím tě, jdi pryč. Doktor Pineda neví, co mluví. Že mám dnu, co pak já mám dnu, tatínek neměl dnu, dědeček neměl dnu, babička neměla dnu, moje nebožka žena neměla dnu a já mám najednou dnu v tomhle věku. Smích je po řeči to hlavní, co združuje společnost, Eastman. Humoristé mají znamenitý význam kulturní jako velkoučinní šiřitelé humanity, F.X. Šalda. Tedy já nevím, já jsem tady vedený čistě jenom jako nositel myšlenek. Ale stotožňuji se s klasiky, že humor je největší umění vůbec. Protože humor je dialektika fantazie. Výraz dialektické jednoty rozporů mezi ideálem a skutečností. Tedy řečeno jednoduše.
Já to věděl, že jste papírový hrdina a ještě odtržený od života. Hle, přetržte mě tričko, vošklivé. Jenže filmová postava je k neroztrhání. Já vám to teda řeknu lidsky. Zaplať pámbu za komiky a čest práci humoristů. Čest. A propos, co satyra? To je takové to, co je, když něco není. Satyra? Na koho to myslíte? No nic, povídám, a propos, co satyra? Vězte pangle na tingle-tangle, protože Jonáš už je tu. Bez vám horu, bez vadných chorů a prvotřídních kubledů. Koukejte, už se blízká na časy, rozplyne se i nejčernější chmůr. Jestli se nerozplyne, tak vám u kasy mademoiselle vrátí zpátky toho bůra. Vy vězte pangle na tingle-tangle, protože teď se budem smát. Ten, kdo se řekce, vračit se nechce, ten bude lehce s životem se prát. Ten, kdo se řekce, vračit se nechce, ten bude lehce s životem se prát. Kladný hrdina. Filmový hrdina je spíš nákladný hrdina. Přesto by se mělo říct nakonec něco chytrýho. Myslíte nahodit nějakou perspektivu? No, nebo něco shrnout. Vzali vás, pane Poš, do toho rozhlasu za hlasatele? Ale zkoušku jsem udělal, ale kádrově jsem neprošel. Stojí paní v tramvaji a povídá. To je hrůza, ani jeden gentleman. Sedící pán. Paní, gentlemanu je plná tramvaj, ale holt místo není. Víš to, že staří Slované nebyli vůbec Češi? V Mikulčicích vykopali kostry a všechny mají rovnou páteř. Z kanceláře vynášejí pohovku. Humor žije, pane kolego. I bez definice. Nešlo o definici. Šlo o to docenit humor. Je to něco velikého. Zbližuje lidi. A to je velmi, velmi potřeba. Poslyšte, nejste nějak průhledný? Ano, to aby za mnou bylo vidět člověka.